Slavné umělecké dílo. Mona Lisa nebyla vždycky celebrita. Zmizela a za její nepřítomnosti se objevila jiná Mona Lisa. Které je po staletí stělesněním krásy a dokonalosti? Jsou možné dvě teorie. Jedna je ta tradiční, o jediné malbě, no a jiná hypotéza předpokládá dvě různé malby. Důkazy napovídají, že je to portrét Mony Lisy ze dvou období jejího života. Skrývá také jedno z největších tajemství všech dob. Pozadí zůstává nedokončené. Krajina za postavou takřka zcela chybí. Tajemství Mony Lisy. V úterý ve 23:10 na CS Mystery.